pokračujeme, přátelé. Chyba byla v tom, že já, když jsem vám to chtěl ukázat, já si to normálně propojuju tady s Androidovým telefonem. Ale jestliže vám to chci natočit, tak jsem to musel dát na tenhle tablet. Tím jsem si vyzkoušel, že vlastně jakýkoliv Android s tou aplikací funguje. Takže už jsou propojený, už svítí. Pokud by vám to nefungovalo, tak prostě bafnete, povytáhnete znovu, anebo tady je restartovací tlačítko červené. A ono to tady jakoby žlutě zabliká, že se to propojí. A už to krásně máme. Takže aplikace Hetzkelec si najdete. Je to zdarma bezplatná aplikace. I nějaký, vidíte, už se to tady připojuje. Modře nepřipojeno, žlutě připravuju se a zelená připojeno. Výborně. A teď si tady dáte monitoring, tady vidíte pěkně. Já vám tam hází sluníčko, já se trošku to natočím. Vidíte, že to má 132 V, 0 A, protože není žádný odběr ani nabíjení, takže to zatím takhle čeká. To si ukážeme, ale časová osa tam pořád se ukazuje, jestli to vidíte. Jo, pořád to tam běží, vidíte, tady už to každou tu běží. Vrátíme se zpátky a dáme si nabíjení. Já už to tady mám, to nabíjení vyrovnávací, to je jednou za 10 nabíjení, byste měli dát nabíjení vyrovnávací, jinak normální tam, aniž byste to zapínali a budete dávat kabel do nabíječky, tak normální je pořád normální, jo, takže když budete nabíjet, tak nemusíte nic takhle v aplikaci hledat, ale desátý nabíjení byste měli dát vyrovnávací, to už se vyrovnávají voltáže, každý z těch dvou baterek, pardon, z těch 20 baterek se musí vyrovnat, aby zase šlapali. Zjistíte to i tak na autě, že v podstatě to auto bude mít, já zkusím zapnout klíček, že to auto bude mít, ale vám vystřelila energie a je tam nějakých 79%, ale to auto je schopný se nabít třeba jenom na 95%, 92% a podobně. To znamená, to už vám bude naznačovat při tom devátém nabíjení, že už chce vyrovnat. V momentě, kdy tam dáte, v podstatě se dá na to jenom takhle kliknout, hele, to se už jede kolem toho modrá lištička, vidíte, jak to tam objíždí a za chvilku to přeskočí, že je nabíjení připraveno, další nabíjení normální. My chceme ale vyrovnávací, takže si kliknete na vyrovnávací, zase ta lištička tam jede, přeskočí to krásně a za chvilku. A teď v tuhle chvíli teprve zapojíte kabel. Já jsem to taky zkoušel a vždycky jsem říkal, proč to nepřeleze, ale nezapojujte nic, dokud si to nepřehodíte v programu a potom teprve dáte nabíjet. Ukážeme si, až tam zapojím kabel, co se stane na tom displeji. V podstatě je tady ještě údržbové a iniciační. Inicializační, pardon. To znamená, údržbové se dělá po 5000 km, které ujedete, tak by se měly dolít baterky, protože se nějakým způsobem odpaří. A v jiných videích vidíte v těch bateriových boxech, jak tam dolívám tu vodu. Tady u těch aut a se to musí udělat šetrněji z 20 cm a podobně, k tomu vám udělám video zvlášť při dolévání. Takže to se dělá jen v případě, že po 5000 doléváte. Většinou se ukáže kontrolka. Může se stát, že jak budu jezdit, tak se kontrolka ukáže a tím to budete mít, abyste věděli, jaká kontrolka a tak dále. To je jediné, co se na tom autě dělá. Prosím vás, abyste se neřekli, že to je složitý. Není to složitý, prostě dolejete. Je to jen v případě, že byste měli ty niklokadmiové baterie. Pokud si necháte udělat úložiště s lifé po baterek, tak pak takovýhle displej bude potřeba, nebo on vám tam vlastně ho i udělá a bude tam i barevný displej a budete na něm vidět každou baterii zvlášť. Tady vidíme pouze voltáž. Takže je to trochu omezený, ale tam už je to potom jinak. Takže inicializační je, když to auto vytáhnete po 3 letech z kolny, tak abyste ho naprali, nastartovali, tak se dá inicializační. Ale počítejte s tím, že to nabíjení taky můžete údržbové, třeba trvá půl dne, než vám vyskočí ikonka, abyste doleli vodu, vám tam krásně na displeji vyskočí. Nyní můžeš dolít vodu, ale nesmíte to vypojovat vlastně z toho nabíjení a ty baterky se dostanou na nějakých 8-15 V místo 6 a v ten moment vy doléváte a tím v podstatě se zase srovná hladina a to auto nejede na sucho a funguje. To je jediné, co se
dělá nikloakrylovými bateriemi za 5000 km. Někde 4 je napsáno, někde 5, takže ona většinou ta kontrolka vyskočí. A pak si v té aplikaci vynulujete ten stav a on se vám zase postupně načítá, jak jezdíte, tak až to dojde k tomu dolití, tak vás to upozorní, takže nemějte strach, že byste něco pokazili. Takže teď jsme si tedy dali vyrovnávací, vidíte, že to je ve stavu takovém to. Jdeme si pro kabel, tady je to propojený, svítí, tak jdeme si pro kabel. Kabel je vlastně, už jsem vám ukazoval, marechal, takže v podstatě vím, že někteří si tu nabíjení předělávají na typ 2, ale samozřejmě je i kabel z marechalu do klasických nabíječek, takže si taky nabíjete, ale mně to přijde, jakoby když to auto je už takhle ne starý, ale takovýhle exkluzivní, jakoby, vím, že se teď možná smějete, ale já mám tyhle ty věci rád. Odevřete, kaslík se rozsvítí a je tam krásně, dáte takhle ten marechal a zacvaknete. On se krásně zacvakne, tady to potom musíte vycvaknout, takže zacvaknete a pokud nezavřete, já vám to ukážu, to byla taky první zkouška na mě, když jsem to tam zacvak a přivezl jsem první autíčko, tak jsem říkal, a nenabíjí. A to vás jakoby rozhodí, že jo, tak nenechávejte se ničím rozhodit, protože všechno má své řešení, to už jsem vám řekl. Tady do té zásuvky snad budete umět zapojit, to je úplně v pořádku. No a slyšíte, že střídač už kňourá, že tady kecáme dlouho a on má plný baterky. Podíváme se, jo, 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 je to plný a čeká. Jo, takže tenhle ten moment on čeká a vidíte, že jsme zapojení a přesto nic nenabíjí. Krásně to tady je udělané na blinkry, takže já zavřu, v ten moment se to spojí a podívejte, už svítí blinker. Svítí blinker, všechny 4 svítí, ano. Je vlastně 6 tady u toho auta i. A co je na displeji? A na displeji už nám skočilo. Nabíjení vyrovnávací, 5 stupňů je teplota baterii, 19 amper tam valí tam většinou kolem 20. A co tam ještě máme dalšího, a to je 136 V. Takže postupně se to nabíjení dostane až k těm 163 V, to je 8, 15 x 20 baterek. 8, 15 je voltáž, na kterou bychom se měli dostat. A už to v klidu nabíjí. A možná vám potom ještě ukážu video, až to budu vytahovat, až to bude končit nabíjení, uvidíte ten graf, jak to tam pěkně běží. A že při tom vyrovnávacím ty baterky se už šetrněji ještě nabíjený, lehce, jemně, vypne to, zase to nabíje, vypne, zapne, nabíje. Je to zajímavý to pozorovat. Určitě to má něco do sebe a určitě ty lidi kolem toho roku 2000, co to vyráběli, nebyli úplně hloupí. Řekl bych, že spoustu věcí mají možná vychytanějších než ty lidičky, který teď mají spoustu technologií. Takže koukneme se ještě na střídač, co on na to říká, na to nabíjení a kolik ze střechy nám jde jenom takhle málo, ale máme tady, baterka má 50,2, jela z 54 a už se podíváme, kolik nám to ukáže za den, tak jsem to přejel, takže ne, už je vypnutý, už je nabíjení vypnutý, takže už to tu baterku vycucovalo a teď se to zase střádá, je to pěkný. Je to takový přelívání vody z panelů, to jde do těchto baterek, nikloakrylových, a z těchto baterek, když to dojde ta voltáž na 54, tak se to přepne a krásně to začíná valit do toho auta. Takže v průběhu toho dne si v klidu takhle docucáte autíčko z těch přebytků, protože vy můžete mít k tomu střídači samozřejmě, můžete mít i připojený dům, boiler, cokoliv a můžete to mít jako prioritu, že to auto bude jako poslední priorita. To znamená, že to autíčko si, tady máte nabíjení zastaveno, čeká se,
až se zase ze střechy navalí prostřídač, no, nabije 54 a pak to pošle sem. Takže takhle je to takový jako dojení, že se střechy nateče a až nateče, tak to pustí sem. A nějakých 5-10 minut, než se vycucnou tam ty baterky a tak dále. Takže takhle si krásně můžete přebytkovou energii, kterou nechcete posílat ČEZu, šoupat do autíčka. No a za 2 dny, nebo i za den, když je slunný počasí a máte boiler taky už natopený a co já vím, co jste z toho všeho chtěli dělat, tak skočíte do auta a najednou zjistíte, že z přebytků jste byli schopni si autíčko dobít a pádíte se projet z nějakých 70-80 km. Takže to jsou varianty. Tadyhle Outlander má vlastně stejnou baterku 12 kW, ale má ji už v Lyonkách a tenhle ten má 12 kW různě pod autem. Tady má 3 na motoru, příští video můžeme udělat, jak vypadá to vůbec to na tom motoru. 3 na motoru, pak má tady vzadu 6, což už je 9 a 11 box je někde tady v prostředku. Ty boxy samotný vám taky můžu ukázat, mám v nich vlastně nacvakaný dole na druhém střídači krokosvorkama rovnou připojený baterky, abych měl jakoby přidělaný k úložišti, když ty baterky ležejí, tak ať fungujou. Jo, takže to jsou ty náhradní baterky do těch aut. Takže já vám děkuju a dejte si odběry, přátelé, a na příští video už vás nemine. Přijde vám to asi mailem nebo SMS-kou, nevím, jak to funguje. A můžete se dívat na další. Jestli vás se vám video líbilo, dělám to, jak nejlíp dokážu, jsem truhlář. Nechávám si radit, takže všichni, co mě radí, díky jim za to, ale samozřejmě oni nemůžou za to, že já tady blekotám nějaký nepravosti nebo nějaký neelektrikářský věci. Všechno, co tady dělám, dělám na svoji vlastní pěst. Pokud byste se chtěli odkazovat na tyhle videa, jakože jste to viděli a že to teď děláte, tak prosím vás bez záruky. Já se snažím vám pomoci, protože každý se nějak tím životem prokousáváme a myslím si, že aby jsme 4 v republice dělali stejné chyby, když si můžeme tyhle ty videa sdílet. Takže pokud vy máte tohle autíčko doma, tak bych byl hrozně rád, aby jsme vytvořili nějakou skupinu. Viděl bych to úplně, já jsem to nedopověděl, o tom, že proč ten Marechal, proč si tady neudělám místo té nabíječky, proč si tady neudělám kulatou, krásný typ dvojku a podobně. Prostě něco to má do sebe, mně se to líbí, k tomu autu to patří, to auto tak bylo vyrobený. Takže já si myslím, že by bylo zajímavý udělat takovouhle skupinu a asi ji založím a tím se můžeme mezi sebou sdílet různý rady, informace. Možná všechny tyhle věci, co jsem vám teď řekl, už dávno jste dál a dávno jste schopni mi spíš naopak mě poradit nebo říct, co dělám špatně nebo co jsem se nenaučil a podobně. Přijmu jakoukoliv kritiku, protože jedině tak člověk se posouvá. A aby jsme 4 v republice dělali stejnou chybu ve stejný den, tak se vlastně neposouváme nikam, je to pomalý. Takže já si to přečtu, řeknu, aha, tak do tohle to vůbec ani dělat nebudu, stalo by mi to tolik a tolik peněz, kdybych to zkazil, super, a já zase tobě poradím, hele, udělej to takhle, a ty řekneš, je super, ušetřil jsem, že jsem nestrávil s tím půl dne, a pak je to stejně k ničem. Takže to, v tom bych viděl jakoby dost dobrou věc. Mějte se hezky a díky za váš čas, ať se vám daří.